Nehody nejsou něčím, co se vyskytuje zcela náhodně. I nehody totiž mají oblíbená místa. Místa, kde se vyskytují mnohem častěji než jinde. Z pohledu řidiče je důvod jasný, nepřehledný či obecně špatně udělaný úsek. Pohled řidiče ale bývá bohužel často zkreslenější, než by bylo zdrávo. Můžeme se začít bavit o tom, jaká je vlastně kvalita českých silnic. Nebudu sám, kdo řekne, že není volná. Pravidelně zveřejňuje žebříček kvality silnic Světové ekonomické fórum a ono se hodnotí zhruba 137 zemí, co bylo teď naposled, a Česká republika je na nehezkém 76. místě. Když to převedeme na evropské poměry, tak jsme vlastně až, co se týče kvality, pociťované kvality silniční sítě, až 29. z těch 40 států, které jsou v rámci Evropy hodnocené. Lidi říkají, nebo média říkají, že ta silnice je nebezpečná. Já si myslím, že žádná silnice komunikace není nebezpečná. Nebezpeční jsou řidiči, kteří po těch silnicích jezdí. A když člověk ví, že tam je nebezpečný úsek, tak zpravidla ví proč. Klouže to, je tam nějaká rušná, nepřehledná křižovatka, takže je dobré adekvátně tomu zvolit tu taktiku jízdy. Místo, které si nehody vyberou, nemusí vypadat na první pohled nebezpečně. Většinou potřebuje jediné. Přilákat dost lidí, kteří mají pocit, že spěchají, a nabídnout jim možnost zrychlit. Pocit, že když na to v danou chvíli víc šlápnou, budou v cíli dřív. A pak už stačí jen čekat. Třeba na 1/6. Dobře, tak jdeme ven a budeme resuscitovat, jo? Tady udělejte místo. Nemáme tep, saturace neukazuje. A vytáhneme vůbec z desky nebo s deskou? Na desku, tady, desku položit. A jdeme ven. Ten úsek je teď opravdu jako extrémní. Není jednoho týdne, kdyby tam nebyla nějaká vážná nehoda. V podstatě tady v tu chvíli, kdy to natáčíme, tak je tam další nehoda, u které hasiči zasahují opět s fatálními následky. Řidiči tam nedodržují maximální povolenou rychlost 90. V dnešní době tam máme sníženou rychlost na 70 za mokra a řidiči tam jezdí taky velmi rychle. A pak se nemůžou divit, že ty zatáčky, které jsou velmi táhlé, dlouhé, takže vynesou nebo že to nezvládnou, dostanou smyk. Tak hlavně za mokra, nebo samozřejmě, když je zhoršena adheze, třeba raní jinovatka, tak při vyšších rychlostech je jasné, že by to nemuselo dopadnout dobře ta jízda. Pro toho, kdo je rychle, ale bohužel sebou vezme do pekla i toho, kdo se tam přichomítne v tom protisměru. Teďko se po tom úseku té šestky pohybuju v podstatě každý den a naprosto jednoznačně můžu říct, že to všechno stojí na rychlosti a bezohlednosti. Někdo má silnější auto, tak musí všem ukázat, že samozřejmě on je ten král silnic, přece se s bavorákem nepotáhne za nějakým Hyundaiem. A když pojedu až do Prahy, nebo naopak z Prahy do Karlových Varů, tak já ho rychleji jako nikdy neujedu. I když předjedu nějaký kamion nebo nějaký osobní auto, tak za několik málo kilometrů dojedu další a jsem zase tam, kde jsem byl. To znamená, jestli tam bude rozdíl oproti tomu, kdy jedu rychle a kdy jedu normálně podle pravidel silničního provozu, tak to bude v řádu minut. Většina spěchajících lidí, kteří za každou cenu šlapou na plyn, kde můžou, ale ve skutečnosti nehraje o minuty, ale o pocit. O pocit rychlosti, o pocit, který upokojí nedočkavost. Hlasy v hlavě, které říkají, že přijedu pozdě, že se zbytečně zdržuju, že jsou důležitější věci, než sedět v autě. Boji za zmenšováním rizika na nebezpečných úsecích běží neustále dál. Ale vlastně to není nikdy boj se silnicí, ale s řidiči samotnými. Každé místo, kde se stane smrtelný dopravní nehoda, projde prověrkou ze strany dopravního inženýra policie a ten tam hledá, jestli jsou tam nějaké chyby z pohledu řidiče. Například na té silnici 1/6, kde jsme nechali nastříkat červený protiskluzový povrch, kde jsme měli před pár lety hodně nehod, tak nám ty nehody skoro vymizely. Tentokrát se nám stávají o něco níž tam, kde to není, ten povrch červený, ale tam se teď bude dělat povrch takzvaný mikrokoberec, který je takový hlučnější, takže řidiče upozorní, že se něco děje. A to jsou všechno věci, které nám nějakým způsobem technicky pomáhají k tomu, aby se ta silnice stala bezpečnější, nebo ten úsek té silnice stal bezpečnější. A nicméně opravdu to všechno stojí na tom chování těch řidičů
a ty technické řešení nejsou všemocný. A nemyslím si, že by se teď momentálně něco měnilo k lepšímu. Myslím si, že naopak se to zhoršuje. A znovu zopakuju a řeknu to, záleží to opravdu na samotných řidičích, jak se budou chovat, aby se nepřeceňovali, jezdili tak, jak oni se cítí, to znamená, ne každý je pilot Formule 1, Schumacher a podobně, ale jezdili prostě tak, aby to vozidlo bezpečně zvládlo. Ve chvíli, kdy dojde k nehodě, už se nehraje na pocity. Pocit už nic nezmění, ten už jen obhajuje. Ten úsek je prostě nebezpečný, prostě mě to vyneslo. To je častá obhajoba. Silnice auto vynese a zůstane tam několik mrtvých, jenže silnice auto neřídí. A nehody se nestávají sami od sebe. Nehody vždycky jen čekají, až je někdo přivolá. A pak si vezmou, co uznají za vhodné, a žádná výmluva na silnici, špatné značení nebo viditelnost už na tom vůbec nic nezmění. Ty to zvládneš, CZ.